Tak, dobrý den, všichni zdravíme ohledně sázení stromku. Tady máme rob, tady je značka, pokud to bude zahrnutý maximálně zemino, a rob se bude sázet na severní stranu, aby to bylo otečený na sever. Takže se bude sázet podél cesty ke skálce, jak když ten rob musí být otočený. Nesmí být otočené proti sluníčku, protože by to hodně vysychalo. Jo? Zatloukli jsme si jednu hůlku, kvůli tomu, aby jsme viděli, jak nám budou pasovat kořinky. Otočíme si ten rob na sever, ten máme tady. A druhou hůlku dáme naproti, nebude nám to vadit kořenou vůbec, můžeme to klidně teďka pomalu zasypávat. Když mi tam milé pomůžeš, podržet kmínek. Ale chybí tady ta skijovnica. Tak. No, až v sobotu večer. Tuhle jsme dali hnojivo. 10 litrů vody. Jsem tam tím stromečkem trošku zatřepte, ať to pěkně se dostane mezi kořeny. Můžeme možná trošku pozdvihnout. Pasujeme s tím, co tam je. Tak ušlápneme. Tady jsme si teda čtvrtku, protože máme chvilku pauzu. Hlásil nám rozhlas. Stromeček jsme zasypali, ušlapali. Je tak 3-4 cm pod úrovní terénu. Ten rouk, aby ta značka aby zůstala venku. Rouk je tady. Na sever. Sever je tam. Dáme skrytku. Uvážem. Váže se to takovou osmičkou. Dáte si to kolem toho stromku, překřížíte to. Uděláte v podstatě takovou mašličku, já vám to ukážu blíž. Uděláte takovou mašličku, že tady máte strom a tady bude vlastně ten překřížený sloupek. Jak budeme mít tady to, tak buď si můžete dát čtvrtku, anebo dáte pletivo. A nebo postupně. Vám to pomůže, bude to lepší. Tak. Toho pěkně obtáhnete. A ty drátky, které jste dostali, a třema drátkama to teď pěkně stáháte. Tak.
máte uhy vyplněno a dáte ji kolem toho pletiva, nedávejte ji kolem stromku. Dejte ji tady na kolem toho pletiva a zase zadrátkujte. Když se to dávalo kolem toho stromku, ono to potom uletělo a v té skalce to není pěkně tak vidět, jo? A někteří to udělali tak, že to stáhli a i kolem vlastně toho kmínku, to by nedělalo dobrotu. Tak. Jak to budete mít tady tak vystaný? Šetříme životní prostředí. Ano. Tak dáme štěpku. Štěpku máte rozeset toho postupně na třech místech. Můžete si ji do kyblu a uděláte toho štěpku zase v podstatě takové vál, takové trichtýř, aby tam zůstávala voda. Když to bude zalívat, tak ať ta voda tam zůstane. Ať nám neotočí, protože u skalky někdo zasázel stromek a udělal na tým takovou kupu a pak jsme to museli stejně odrnovat, to je voda stukala. Tak když to vidět to trošku volněji. Tak. Na závěr, voda bude na skalku z domu aj, že? Voda bude nachystaná v barelu. Můžete si udat do vodou. A tak 10 litrama vody to zalijete. A to je vše, přátelé. To by bylo všechno.